Takže jsme uprostřed Tajgy, na břehu Sibiře, teda na břehu Bajkalu. Bajkal je ještě asi 60 km tímhle směrem. Asi 30 km odsaď jsme po silnici této kvality odbočili z hlavní. Upadl nám tlumič, upadl nám vejfuk, rozpadl se nám tlumič na zadním levým kole. Takže tady opravujeme. Není signál nikde, takže nejde nikam zavolat. Nemáme Frantici. Nemají nic pořádného na opravu, takže si pomáháme, jak to jde. Je to celkem zábava. Je zajímavé vidět. Vždycky jsem si myslel, že s autem kolem světa se musí jet s tím, že člověk zná detailně to auto. Naši milí spolucestující jsou důkazem toho, že to nutný není, protože oni o tom ví úplný kůlový. Ale berou to strašně s klidem, což je inspirativní. Takže snad to bude, snad budeme štěstí. Čus.